každá žena chce chlapa, o kterýho je zájem a kterýho si tak říkajíc musela trošku vybojovat mezi těmi ostatními sokyněmi. Jaký se líbí ta představa toho, že na začátku vlastně úplně neví, na čem je. Každá žena, to si pamatuju, to je fakt, i když to ženy možná ne vždycky přiznají, každá žena chce být poblázněná. Každá žena chce cítit to napětí, kdy si není jistá tím chlapem.